Tak, už to točíme. Pojďte. No, troll ho. Ty si ne, mě ne. No. Pojď. Bacha, pojď Pizzy, pojď, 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 nebo jo neví co, pojď Pizzy, pojď. Pojďte. Počkej. No, pojď. Co děláš? Ne, sorry, ne, Kubo, oživ si mě, Toma, oživ si Toma, oživ si Toma. Oživ Toma. Kde je? Tady. Ale Kubo, já to vím. Ne, ty ne. Chudák. Já zabijám. Pojďte ho zabít, dělejte, on utíká. Ne, vy jste mě zabili. On utekl, on utekl úplně, Kuba. Ne, on je tam v rohu. No tam je, jo, už běžím, ne střílet, pojď teď po mně, já běžím, jo. Kuba, ale já si nechci, teďka musím se pojít. Pojďte. Kubo. Pojďte. A pojďte nožíkem, to vám dá víc bodů. Pojďte nožíkem. Bizi nožíkem, jo? Ne, sorry, Kubo. Oživ Kubu. A pojďte. Zabij ho, zabij ho. Pozor, pozor. A pojďte nožíkem. Uhni, Kubo, nebo tě zabiju. Hej, ty jsi mě zabil, Kubo. Ty seš buglej. Tady běží se mnou, my běžíme tady, jsme počkat, na tom náměstíčku bude. Nebo on tady čeká, vidíte mě? Podívejte se, pojďte jak kdyby na náměstí, pojďte na náměstí, já mu budu zavazet, aby vás nemohl zabít. On střílí do mě, nestřílejte do mě, nestřílejte do mě, pojďte blíž, pojďte si pro něho, pojďte si pro něho. Nestřílejte do mě, volové. No pojďte a pojďte, rychle. Uživuju ho, 3, 2, 1, teď. Jo, my tam máme vstup zakázal. Chápeš? Ha. Ne, mě ne. No jo, no. Hej, tak někam utečte, aby vás neviděl. Běžte někam pryč, utečte. Do toho baráku, no třeba tam, Kubo, výborně. A já budu jakože po vás střílet, ale já vás nebudu trefovat, jo? Jakože. Mám ho. No dobře, tak už jdu. Ale já to nemůžu, chápeš? No, pojďte, ne mě, ne. Hej, vy jste, Kubo. Hej, ale z Kubu se to nedá, když mě zabijí. Kubo, tak tak. Víš, že se takhle můžem expit, aj když odejde. Jo? Ale to je jedno. Hej, pojďte sem, pojďte se podívat sem, já tady stojím, já po vás nebudu střílet, pojďte. Pojďte tam, kde jste nás teď killili, já vás dovedu k němu. No pojď, Kubo, pojď. On je tady na těch druhých schodech, on je tady na těch druhých schodech, tady je. Kubo, držu ho. Já jsem tady teďka. Zabij ho nožíkem, Kubo. Ne, sorry, Kubo. Pizzy, pojď, on tady běží dole. Pojďte, tady je, dole. Pizzy, už jdu. Pizzy, pojď. Počkaj. Aha, on odešel ze serveru? Ne. Já jsem ho nemohl oživit. Už je tady živý. Na těch druhých schodoch zase. Au, no a já jsem umřel. Jak to? Protože jsem tady daleko, chápeš, musíte jít blíž k nám. Tak jo, tak se neukazujte nám. Počkej, on běhá tam dole. Já vás musím párkrát zabít, aby zas on si myslel, že jsou proti vám. Nechte se mnou někde zabít, prosím. Kubo, já tě zabiju, prosím. No díky. Pizzy, kde jsi ty? Kde je on? On je tam u těch druhých schodů. Vidíš ho tam? Tam.
Neboj, neboj, já tě nezabiju, já tě nebudu zabiju. Dobrý, ne, oživ, ještě víčkej. A zabij, no, oživ ho. Vydrž, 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 vydrž. Počkej, vydrž. Jo, oživ. Tak, vydrž. Dobrý. Tak teď už můžeš, no? Nožíkem, pojďte, nožíkem bejte. Tak pojď. Tam nemůžem, víš? Aha. Kill farm. Chudák, ogaja. Tahni. On, ne, on to chce přeskočit, nedovolte mu to. Já ho nemůžu oživit. Jo, už. On spadne teď, jak se postaví. No. Do mě ne! Šmar, vy jste tak stejní, to nejde. Oživ mě ty... Normálně smrtí, a jaká smrt je jiná než normální? Jsi kokos. No. On je tady se mnou, hned zase, jak jste ho tady zabíjali pořád, u toho tady pod tím prostě, pod tím hřebem. Takhle obsadit Ačko. Jo, to obsaďte Ačko. Ale Bčko ne. No, Kubo, tam je. A dobré, že jsem nikdo tam tady. Kubo. Kubo. Ne mě, ne, ho. Aha. Hej chudá, proč tady ještě je? Ať jde pryč. Jo, my jsme se expedicili. Je promiň, promiň. Dobré. Hej, to je dobré, pojďte si udělat fotku někde, pojďme, utečeme mu a uděláme si fotku. A to dáš Pizzy na konec videa, nebo na začátek videa. Tři trollingáři, pojď. Pojď s náma. Kde je on? Kdo řídí? On? No, to bych taky rád věděl. On, jo, já tam běžím, dívejte se, tam tím směrem. Tam je. Vidíte ho? Tady je, no. A k nám přišel další, jeden medic. Pojď Kubo, neboj, pojď, tady ten medic ještě není. Nestřílej do mě, Kubo. Aha, ty tady nemůžeš. Kubo, teda Pizzy. Hej, nechte, abych vás teď zabil, prosím, já chci mít pozitivní skóre aspoň. Však vy ho máte dobré to skóre, prosím, nechte mě teď. Můžu? Hej, ten medic tady běží náš, Kubo, bacha na něho. Vidíš nějakou boj? Já jsem tady dole na cestě. No tak bacha, ten medic jde ze spodu. Já jdu teď po schodech, to teď jdu já, jo? Teď jdu já. No, a Pizzy, ten medic je tady, dívej, tady. Tady. Tady dole. No, jo, tady. No ale, a tady je ten medic, tady, hej, dívej se mojím směrem, Pizzy. Teda, no tady, tady je ten medic, tady, tady. No zabijte toho medika. Že? No zabijajte toho medika někdo. Chudák, mám 249 sávku, ani si ho neužije. No, zabijej ho. Počkej, počkej. Ne, mě ne, teď nestřílet. Bože, on tady někde je, Kubo. Kde je ten snip? Ten sniper je tam za těma panelama pořád. Podívejte se, kde jsou já, vidíte mě? Teď jdu k tomu sniperovi, tady je ten sniper. No, pojďte. Tady jsou, Kubo. A on je tady dole, ten sniper, tady pode mnou, kde si. No a ten medical jde tady na vás boku, Kubo, vedle tebe je, už tady jde. No a pojďte, pojď Pizzy, pojď ho killit. A Kubo, ty hlídají snajpera. Pizzy, pojď ho killit.
Dělaj, oh, boj. Ne mě. Ty to natáčíš? Kizi. Pořád to natáčíš? Dobrý. Hej lidi, k čemu to natáčíš? Bacha, ten vám jde, je u háčka bývalého. Bacha, je tady, tady je ten náš. Hej, on zabil Kubu, Pizzy, zabij ho. Dobře, pojď Pizzy, nožíkem, ho zabij, pojď. Zabij ho, zabij ho. Hej Kubo, tak. A bacha, ten medic jde tady po schodech, tady jde ten medic po schodech. Ne, nejde, nejde, on jde tady, je na náměstí, ten medic jde sem a má brokovnicu, hoši, bacha. Tak ti ho oživí do říči. Toho medika, že? Pojď. Je oživen, není. Tam je dole, no, tam je. Pizzy. Sorry. Ty trole. Ale že ještě nezdrhli, jo, jeden už zdrhnul. Jo, to seš ty. Kde je? Wow. Já teď jdu po schodech, no a ten medic je tam dole. To je mrcha. Jak se na mě směje tou maskou. Takové zuby. To bylo za to. Jako... Jo, dobré, stačí. Hej, Pizzy, dobré skóre, sakra, to pak musíš vyfotit. To svoje skóre. Ještě máme, dítě, máme teprve 93, Ondro. Jo, no právě. Hej, a to máme mít ještě celou mapu, hustý. Počkej, to jsou já, to jsou já, to jsou já, nestřílej do mě. Hej, vysvětli svému bráchovi, Pizzy, já do mě nestřílej, že už stačilo. Hej, já bych si chtěl taky chvilku vyexpít. Jo, však na další mapě, na... chápej. Na další mapě jenom já? Pizzy, to jsou já. Vidím. A teď už se, už jo, je někde živý. Bečko. Jo, už jde. Jde pravýma schodama, hej, ten jde tam těma dalšíma schodama. Ne, tak už ne, jenom postup. Hej, jde úplně tady, Pizzy, já jsem tady, za tebou, pojď tady, tady je ten sniper, dělej, zabiješ ho zezadu, pojď. Pojď, tady je. Pojď. Tady je dole. Tady je přímo pod nama. Zabij ho. Ne, mě ne. Pojď, já jsem mrtvý, blbče. Kubo, pojď, dělej, Kubo, doprava. Pojď, tady je ten náš Kubo, tady, Kubo, pravo. On se bugl, chápej. Dur má jeden kill. No Kubo, bacha, jde k tobě, bacha. Jde tam, teď je tady, v tom. No Kubo, tady je on, to je on. A pojď nožíkem, pojď Kubo. Já musím utíkat dozadu, hoši, nebo já umřu. A já asi umřu. No, umřel jsem. Tak jdeme dál. Tak hoď. Jo, auťáky, už jsou tu auťáky, tak já jsem v kulometu, jo, a ty ho budeš podoživovat. Hej, hoši, ten týpek běží úplně... víte, jak je C-čko na Karkandu normální? No, jo. A jak je ten tunel tam? No tak a u toho tunelu jsou takové ty schody nahoru, jako by ta zítka. Ne, teď jde, je prostě tady u toho tunelu. Od naší strany. Já běžím za ním. On je ten první, já jsem ten druhý. Teď je v tunelu, hoši. Já taky. On běží, teď je přesně tady u té fontánky, a u toho. Teď je tady u té fontánky. Počka, nestřílet, pojďte sem, pojďte, ale postupně. Kvůli tomu natáčení. Mě taky. Jo, však. Pojďte, on tady kempí, ale nic má dělat. Ty vole! No je, tak to pauzne. Okay, no, tak natáčíme. Rádky se zvídat. Jo. Pozor, hoši. Defibrillator party. Jo.
Tady dáš k tomu, ne, ty jste mě zabili, vy volové. Tady dáte k této party pizzy, jak jsme teď měli, dáš ten, dáš písničku, no, no jak se to jmenuje. Hej, u nás je další a u vás taky, sakra. Co? U vás je jeden a u nás je jeden. Tak kašlem na to, pojďme na jinou mapu. To víš, jo. Sorry. Nestříle do mě. Do mě ne. Hej, Kubo, ty jsi fakt. Ty víš co, Kubo. Ne, to znovu. Víš, to jsou lagy. Takže tímhle jsem skončil, ještě. Vyfoť to. Čumte se na to, čumte se na to. Teďka to natáčím. Neviditelný Ondra, otoč se doprava. Jaká prázdná kabina se točí. Ondra uvačka. No pojďme, Pizzy, a uvačka bacha. Počkej, jdeme dozadu. On tu tady někdo Pizzy kapčuruje, pojď. Dělejte, nastupujte. Zoome nastup. Kuba už tam není. Já vás fakt nevidím. Oh, Pizzy, jeď pryč, jeď. Vystupte, sakra. Kuba je proti nám, aha. No to je jedno, tak Kuba nás nebude poslouchat. Ne, půjde to, Pizzy, ještě vyhrajeme, nejezděte autama. Pojďte za mnou. Pizzy, vysedni, stojte tam, stoj tam, zoome, stoj tam, stoj tam. Tady jsou. A kde si Pizzy ty? Jo, tam u toho dělá? Ne, pozor, zoome za tebou. Pojď, zoome, zoome. Zoome, tady, halo, tady. Pizzy, pojďme. Pojďme všetci tři. Obejdeme nějaký tři, já se podívám na mapu. Ježiš, to je neuvěřitelný bug, ty máš roztáhlé pracky dnes a počuji do země. Kdo? Vy jste strašná dvojka. Ej, pojďte k sobě, pojďte k sobě, pojďte k sobě. No, pojďte k sobě. Ne, a stupni si, Ondro. A zoom z úcná je skrčený. A otoč se k němu. A otoč se k němu. No a běžte k sobě. Běžte k sobě. Ale ne. Ty vole, to je jak balet. O, pochutnáváš. Jdeme, pojďme. To není možné. Pizzy, ne, tady má ne, my se jim nesmíme ukázat. Nech teď, nech to teď. Zoome. Natáčím. Zoome. A ne, nic nedělej, Pizzy, nic nedělej. Zoome, pojď sem, pojď za mnou. Já mu píšu, ať neobsazuje, ale. Hej, u nás je tu jeden, u nás je tu jeden, bacha, zabij ho, Kubo, zabij ho, zabij ho. Ne, nezabíjej ho, nechce. On vám nic neudělá, nezabíjejte ho. Koho nemá zabíjet? Nezabíjejte ho, tak on nic nedělá. Ondro, živ mě. Tak ať sundá toho druhýho blba, u nás. Hej, počkej, on ho pořád někdo Pizzy, nezabíjej mi ho. Hej, Kubo! Pizzy, nech mě ho, prosím. Bacha, granát! Ok, granát. Kubo. Už do mě začalo střílet taky, jestli to nelíbí. Je šikala. Pizzy, hej. Zabijte tam toho druhého. Zabijte ho. Ups. Kubo. Hmm. Jde nějak týkal ten Kubo. Hromada. Hromada mrtvol. Ještě nestříle do nás. Jen počkej. Jedeme na killy. Ondro, oživ mě. Dělaj oživ mě. Kubo. Ale já si chci dát 100 killů. Oh yeah. Strašný. Oh je, yeah, oh je, yeah. 127, kurva, 27, už natáčím.